Darkolegy, tady Eringon.cz, vítám vás u sledování Gamecraft Production. Já jsem tady s Playerdogem.cz. Čau. A jsme tu u nové série. Bude to takový multiplayer a... To je PvPčko, aha. A tohle, jakže se ta mapa jmenuje? Tady máme... Já nevím, nějaká mapa. Jmenuje se to... Stratosphere Survival Map. Je to klasický survival, což já mám asi z těch map nejradši ten survival. Tak. Tyjo, mně se to ani nebuguje. Můžeš nám taky ne. Můžeš nám tam začít vyprávět, co tam děláš. Já se tím něco nastavím. Short. To víš. Já potřebuji to nejdřív se na nějaký karťasy, nebo se takový nějaký kal... ...volty, nevším. Jo, už jedna 30 FPS. Jo, protože tenhle šumin si změnil skin, který je totálně nevhodný pro mladší lidi. Ale prosím tě, mám spodní prádlo, mám, tak ticho. Kazí dnešní mládež. Pak jsi u bazénu? Já jdu skřížit tenhle klej. Tam, teďka jsi v bazénu. No já jsem, tak, no. Jenže já se stydím i v tom bazénu, proto nosím oblečení. Jo, kravatu s tím ti. Je debilní strom vysoký. Co kdyby mě najednou našla policie a najednou by si mě někde odvedli, přece nebudu u policie chodit v plavkách, to přece nejde. No, dobrý, moc to řešíš. Tak, lepší než neřešit nic, aby tady bylo totálně ticho. Já tady zatím skáču tu trávu kvůli těm semínkám. Já tady... Semínkům, buď správnej Čecha. Ty mě budeš ještě opravovat. To jsem ještě nezažil. Tady někde slyším strašně monster. Teda strašně, no prostě slyším monstra a nelíbí se mi to. Já vím, že ty potěž tady určitě by byl nějaký dungeon nebo takový, jo. Je to možný, no. Jenže všude je tady stone, hele, prosím tě, přinesu nějaký dřevo. Nějaký to dříví. Jo, tady je, aha. Pozbírej si ho tam. Jo, jo, sorry, já ho neviděl. Tak, já si udělám krumpáč. Už krumpáč nedělej, já ho dělám. Pamatuješ si... Já to udělám trošku víc. Tenkrát na Sky Survive Island. Jo. Jo, to byly časy. Pro ty z vás, co neví, tak jsme kdysi dávno hráli... Sky Survive Island, natáčeli jsme na náš starý YouTube channel Arise Player Dexizu. Byla to teda o prázdninách letních, ale dost jsme se na tom vyhráli, to musíme dodat, takže přiznat nebo to už jedno. Jinak jako navrhoval jsem, aby jsme hráli taky Skyblock, jo, ale to mi nějak nevyšlo. No. Na Česka! Melon a pumpkin seedy. Super. Já říkal, že... To je určitě. Jo, ty jsi zase říkal, to známe. Mně dalo se válí čestka. Mhm. Teď těžím cobblestone, takže... Nemůžu. Jako byl bych rád, kdyby tady byla někde láva, jo? Protože láva je před zdroj cobblestone. Ale tam už láva bude 100%. No, jako byl bych za ní rád. Taková láva by se mohla šiknout. Jemu jako? No, koupil jsem generator. Typuju, že by, možná. Já když myslíš. No moment, tamhle něco je. Co to tady vidím? Tak jsem se vykopal tady a... OK. Pojď bych sem poslat nějaký ty... Stony, nebo cobblestone. Proč? Ty veseš nahoře na stromě a budu tam házet cobblestone. Jo. Jo, já to spíš udělám sekeru a vykoupu to pod tebou. Koupej. Tak, sekera.
Jako by se mi hodil ten 3 asist, že já jsem ho sem nedal. Co? Ale. Máš dřeva. 14. Vytvořím čestu, nech je. Já mám čestu. Je. A překážíš. Ty překážíš. To je domluva, ty. Fakt. Dej mi ten pumpkin a melon si jde, já je zasadím. Jelej. Tyhle, já už mám taky jednu, ty trotl. A co? Bože, ty seš trotl. Ach jo. Tyhle, kde jsou ty monstra? On to reptá, ty jo. Jak jsou všude slyšet, ani kde nejsou. Jako není žádný kobl, chceš mi říct. Já mám kobl. Tak mi dej jeden, potřebuji lopatu. Tak by byl pod tím. No, pod tím stromem. Já jsem kopal, už tam není nikdo. Jinak proč mám furt ty... Někdo tomu říká cheaty, někdo. Prostě F3, tak to je kvůli... Nahoře je Minecraft 1.5.2, potom je C dvojtečka a pak je Ečko dvojtečka, to Ečko mě zajímá. To jsou spíš pohyblivý itemy nebo monstra. Ano jsou. Doufám, jestli tohle dok nezabírá 10-7 míst. Já jsem hodně živej tvorba. No, to víme, jo. Ty jo. Makám. No super, teď mi došel můj Louis Vuitton. Našel jsem bejku. Já jsi srandu? Kde jsou? Kde seš? Ty debile, pojď sem. Ty mě, promiň, že jsi ti řekl debile, pojď sem. Tady jsou schody, víš? No. Tady byly schody. No, tam jsem kopal. Aha. To jsem si bral já, víš? Šmenové. Dobrý, no. Bože. Mám uhlí. No, super. Já mám pumpač. Bych mohl chytit tohleto, co? Tady vrneme se nějakou společnou mapu. Na nějaký mapy. Bože, vytvářet nějaký mapy. No. Tak můžem. Můžeme tu naši dodělat, jak jsme ji začali už minulý rok o prázdninách. Pode mnou. No to víš, že jo, hele, našel jsem jeho ošánky. Už je mám. Je, železo. Mám nedrý, bacha na to. Ups, a já jsem tady na tom. No... Okraj ostrova. A lapy no, to víš, to jo. Jsou tady 4 spawnery zombie pigmenů v netherrackovým tom. Je to celkem zajímavá místnost. Víš se pro... A jo, jsem tu taky. Ty jsi... Ne, to je jiná, já jsem v jiný místnosti. Jo, já chci ty tvý, je to taky netherracková? Ne. Teda je. Tyvej, 5 FPS, 15 FPS, kurde. Ale jsou tady dva zombie spawnery. Mám dort, kukabíny, gravel a obsidiány dva. Jestli máš železo, prosím Ups. Tě, šel bys mi to tady zničit? Zatopit vodou? No. Protože, jak je známo, tak pigmeni... nemusí zrovna vodu. A hořím, nechci hořet. Ježiš, to jsou trotlové, vypadněte. Teďka se kopu ven. Já bych ten spawner tady nechal, protože před spawner je lepší než... Já tam mám dva dokonce. Já mám 4 tady.
lepší než drázem do oka. Já teda jdu dělat pec a vypálit to železo. Jo. Kurva pro... A teďka by se mi hodil macenátor, tyjo. Hmm. Tady ještě můžu dát, já jsem balance. Kolik jsi tam prokopal? Tady. Strašně složitě. No tady v tom. Je čo všat. Ty máš to jde truhlu? No. Jo, po mně ty hovado. Já jsem si uvasil ten, Uf, se lek, mám srdíčko a půl. Já se mi tam zazděl židy. Musíme se k ním prokopat ze zora. A nebo tam udělat díru a zabít je ručně. Proč je krumpáč? Tak, počkej. No tak já se chci jet ten dort teda. Jo. Tak ty své věci to jako, to si nebudu dovolovat. Tak ne, no, já myslím, že je to nic zabíjí. A vole, zabíjí? Nebacha! Já myslím, že jo, ale ono ne. Sluníčko je zabíjí, hovno, ne, jdu po mně, zabij o mně. Ona, nechce mě vejít, jo, mám pozadíčka. Já týkon dvě esper. To je fakt cool, vole. Hlavně mám, no, teď mám 30 FPS, no ale. Ne, já pojď chodím kytku. Ne, do rány mi vlast, jo. Myslím, že na usmířenou to stačit nebude. Je zdravě, hoš. Tady si máš k narozeninám kytku. Happy birthday to you. No já už ne, tak no. Hele, uděláme malou akci. Já se tam běhnu, zamažu a bude to fajn. No, bha, ty. Hej, já jsem prokopu. Super, já. Dobrá. Krásu, co s tím uděláme? To zabíjí, jo, říkám. Hele, tam ty stromy furt jsou, ta větev. Chci vysvětlení. Já vidím to, tak se to vynechá jeden ten, to spravíme jindy. Pojdeme to, jdeme vykopat díru, já tam souplně ty to prokopej. Ty jsi vzal obsidian. Čestě se zombíkama. Pojď, já ti ukážu tu čestu. Teda ty zombíky, pojď. Jo, tady říkám, musím uklidit kobl. Já mám strašný lagy, nevím proč. Počkej, já vypnu ty nepotřebné věci, co tady mám. Já mám 50 FPS. 50 FPS. Co? Jo, nevychlo by se. Já mám 30 FPS, a to tím, že natáčím, já jsem měl nějakých 100 FPS, když jsem mě natáčil. Tyjo, ten kokot ještě vedle mě bude kopat na cizí. Pojď, dělej. Bože... Když řeknu, že jdu natáčet, oni hned musí dělat randál, jako na schvál. Super, okraj, s mýma lagama, 4 FPS. Jo, láva, super. OK, to je fajn. Lagy, no. Já skočím do lávy. Jenom, jenom na jeden kyblík, hele, jenom jeden kyblík. Okay, tak počkej, jaká to tady vyleju.
Pojď tu lávu k těmhle. Zapálíme je, oni neuhořej co, pigmeni. Neuhořej, ty jsou proti lávě imunní. Ručně těžit, já už vím, já si změním na default. Taky Fightful 64x64 zrovna není úplně vhodný pro natáčet. No, už 60 FPS. Máš krumpáč? Jo, jdu zapálit. Ale máš krumpáč? Ale oheň jim nic neudělá, jak jsou z nedru. Ty jsi fakt chodl. Vole, hajzle. Mě po mně nebeš... Není po mně všichni jdou. Jiný způsob je taky povraždit. Jinak to nejde. No, najednou jdu na 60 FPS, to jo, to jsem chtěl. Přesně tak to má vypadat. Já bych už začal dělat most k jiným těm úsekám té země. Tady je víc? Vidím. Ale. Jo, těch úseků je víc. Tam tím směrem je jeden. Jsem ho viděl, když jsem obcházel to. My jsme začali natáčet. Ale já jsem vyvolil ani damage do prdele. Ne! Sakra. Godel match, godel match, godel match! Už ho nemám. Ale vy tam nebudou furt spavnovat, ale. Lepší než drátem do oka. A, sorry. Musí tam chodit neohroženě jako já. S půl srdíčkem. Já přijdil si dám nuda ten. Nuda skin. Proč dohaj? No, sorry. Srdíčko, srdíčko, srdíčko. Nemám půl srdíčka, ale rád bych získal ty věci, super. Já jim je taky zabili. Jsou svíňáci. Je to, to nezvládne mě tam ukrotit. Krásno, těch jsem tam čím dál víc. Nech mě! Jo, on ty můj kamenej meč, se nějak. Tam tři jenom. Já mám... už to jsou další. No prdelky na fialky. Profesionálně půjdem, tyjo. Myslím mečem, tak... Celý den, celý díl tady budem zvražit pigmeny, tyjo. No, to je nejlepší, tyjo. Tak, ne, ty si nelesím do rány. Bože, ty seš troll. Tak já nechci mít ani ten meč si dát do ruky, abych je teda chtěl ty meče do prdele. Skecáš? Jo, jděte, hoši, super, paráda. Zmývá se nám. Paráda, hoši. Nepodkopávej to pode mnou. Ahoj, hoši. Chcete jít? Pohodný. Ty? Pohodný. Na mě, na mě do nich nebouchej.
Sbírám teďka u nich dropy. Jo? Jo. A nemám to jak vzít. Už jsou přátelský, jo? Říkáš. Já je budu strkat dolů. Ne, aby oni nestočili tebe. Hop. Do těch tu jak prostě jak hove. Pomož mi. No jo, furt. Ani. Zakopej. Pojď, já tam golden match. Hop. Wow, wow. Oni mě došáhnou. Tam! Pás u nich. Pojď do k ním. Jsi fakt trotl. Říkám. Hlavně, abys to, aby si mi nelezl do rány. A ty co, vlezeš mi do rány. Je tam další golden match. Já jsem s tím umřel, víš, tak proto tam je. Ne, jako mi spadl z pigmena. Ne, nech, nemlad do něj. To je přátelský. Hodnej macík, hej, ničíme ten spawner. Hele, zlato, zlato železo. Hej, poničíme ten spawner. Proč bys to ničil? A jako ta, počkej, zabijíme ty pigmeny, mi tam řekni. Nevím. No vidíš. Ale není to, to je jediný náš zdroj zlata, který máme. Já bych to udělal endertrapku, ale já jsem je zabil kvůli tomu, že jsem tam měl věci svoje. Jakom bych se na ně vykašlal, ale zazděl bych to za sebou, aby k nám nemohli. Ale bacha, jeden je na cestě. Jeden na cestě? Jeden zombie pigment. Už jsem to zazděl, ale jeden byl. Ahoj pane, jak se máte? Obojte, já do vás mečem. Ty zabouchnu? Ty seš kokos. Ty bláda. Utíkej, skákej! Utíkej! Ty pově furt? Tamhle kokis. Nech mě. No jo, byl bys jen na kočku a na psa, nebo jak to mu říká. Jasné. Ani víš, jaká byla sranda. A ty máš tam červenou kytku. Mě chvilku nenechaj natáčet, jo. Všechno, co je potřeba, tak zachraňuju, tak. A kde jsi říkal, kde je ten naší svět? Nebo co jsi to říkal? Tam tím směrem, já bych to mohl začít. Já bych to dělal z cobblestoneu. Máme kyblík. Láva. Je, extreme jsem nechtěl, far jsem chtěl. Jsi tam už optifine? Tady je, no ho mám no. A tady nevím, kde to mám hledat. Tak. A nevidím ani na far. Já jsem ho viděl jakože kousky. Takže já jdu tyhle tím směrem. Si opět tak si dám pár 28 plus. Ať ti budu, že palce tady s kytkou v ruce. Tím pádem mi ty palce moc držet nebudeš. Držím ti kytky. Držím ti kytky. No, když to říkáš. Já už taky vidím, dělej já tam chci, dělej, stavěj, hezky, ten glowstone tam. Okay, option, do prdele padám dolů. To je kokos. Si dám normal, abych taky něco viděl. A možná je možný, i ty ostrovy jsou od toho ostrova, tady to je dopředu. Další ostrov bude jako zatím, víš jako, že na každý směry bude jeden ostrov, to vypadá. I to je možný. A víš co, jsi strašný kokos.
Počkej, já nemám kytku, vracím se. To je dobrý důvod, ale mám poslední 6 cobblestone, co tam nedorazím. Dobrám. Jo, už ho taky vidím, ten ostrov. A jenom když jsem procházel, tak jsem zahlídnul ty ostrovy. Hej, co to budem dělat, co to budem dělat, co to budem dělat, a chci na to ostrov. Dokonce ti chci na to ostrově. Tam koupat. Já si jdu těžit cobblestone. Potřebuji krávy, abych měl kalhoty nějaký už konečně. Já jsem chvilku přemýšlel, na co krávy, jo. Kalhoty, ne, aby tě nevadil, že to se jenom v trenclích. Jo, já bych to pochopil. Tak, čekne to tady. I kill you, cobblestone. I kill you. Je to hezká. No, to dopadne. Ne, to... Fuck this shit. No. Je skvělá to, já mu dám kytku. Bude moc rád. Creeper, ne. Ty jo, no, já zapomněl na ty monstra po té cestě, který budou. Jejda! No, Anku. Tak, já tady něco má. A ne. Já tady něco uklidím, tady 3 cobblestony, 1, 2, 3. Tak. 1, 2, 3. Creepers go on a gay, oh no. No. Ty svině. Ty státě nemám. Jo, roženě, ne? Je, promiň. Tohle málem si schodil ty tchatl. Já taky přihodím ruku k dílu. Nic se nemám tě rád. Mám 3 srdíčka. Hele. Prošel jsem v ruku k dílu, jej. Ty krás, to vypadá fakt úsusně. Dělej, stavěj. Mám jenom 20 bloků, to nestačí. Vezmi si krumpáč a jdi natěžit kombo. Stačí. Dětičky ti tomu dopomůží, dopomohou. Jdi těžit kobl, dělej, makej. Já věřím na víly. Hej, viděl jsem naší ostrov. Vidíš, k čemu to všem pomáhá? Hej. Ale je to zimní ostrov. Tohle je pouštní. Hele. Ne. O toho pouštního vlevo, jak takhle jdeš, tak... Já vím, tam vlevo. Vlevo. Jo, tam jsem taky viděl. Který chodl tam nechal vybuchnout to? Já jsem běžel na víly. Jo, ale tebe Skeletron bouchnul Creepera a Creeper se nasral. Co prdele, jo. Opa. Já věřím na víly. Hele, ty své víly uvidíš tehdy, když půjdeš kopat cobblestone. Já věřím na creepry. Já věřím no, na creepry. Nevěř. Tak milí, takový zelenoučcí mužičci. Takový trpaslíci. No. Ale kytka. Tru. Děláš dabla, jo? Jo. Tak. Tak jo, já věřím na víly. Bože můj, co jsem komprovat? Špatná mapa to není, ne? Já nevím, že je špatná. Já jenom říkám, že jsi strašný schotl. Ale připomíná mi to tak trochu Sky Island. Takové nostalgické pro nás. Ejo. Zase budeme hodinu ten díl. Tak já to svinu, až budeme mít kobl. Nebo to rozstříháme prostě. A myslím, že když se popovídáme trošku, tak já myslím, že to těžení koblu uteče rychle. První, s kterou
Já věřím. Já věřím, Bravíli. Já věřím, já věřím. No prosím, a s tímhle já žiju furt. Ach jo. Jak žiješ furt? Už přes rok. Po něj mě neuvidíš. Už přes rok. Co? Už přes rok ti tu bírám kytičky. Jsi to zase od někoho pochutil, viď? No. Co ty kytky? Já si nenáš... No, nebudu dělat reklamu. Já myslím, že vím, že to je holka a hraje na Minu. Jo. Mně to teďka připomnělo, jak tady je všude mnoho kytek, tak mi to připomnělo. No, mně to bylo hned jasný. Tak jo, tak jo, já věřím na víly. Jo. Bože. Tak aspoň víme, na co věří Doc. Ne, kosti. Já věřím na dobré kostičky. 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 Kaštičky. Kaštičky. Kam šel Aroušek? Já jsem šel na moštíšek. Ovčíček. Ne, budeme mluvit jako jeden retard, víš jaký? Ne, já těch retardů znám trochu víc. Nebo já znám halířů trochu víc. Halíře, halíře, gluma a halíře. Plus ještě halíře. Marcha, co vám? Je fakt umí, že ty vole. Umí, mám 10 bloků, to nám pomůže. Jsi ztratla, bože.